Kapitola 0 až 20b, strana 10, cvičení 2. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. Budeme sčítat nebo odčítat dlouhé příklady se čtyřmi čísly. Tak jdeme na to. 6 plus 4 rovná se 10 plus 3 13 13 plus 3 16.

10, 10 minus 3, 7. Druhý sloupeček zkusíme pouze z paměti. 8 plus 2. 10 plus 8. 18 plus 2, 20.

11 plus 7, 18. Tohle už bylo náročnější. Můžete si video pustit ještě jednou, abyste to celé dobře zvládli.